Milé rybičky, já vás vítám při dnešním míchání karet na to, co se vám bude dít v únoru. Doufám, že se těšíte, protože vám se sakra rychle blíží, protože už na konci února, vlastně od toho 19., kde to tam prostě překračuje nějakou tu hodinu, už se blížíte do svých nových karmických let, vlastně blíží se vaše narozeniny, takže od konce února už se blíží vaše transformace a proměna, takže věřím, že se těšíte na to, co vás čeká. Ono vždycky, když se blíží ten konkrétní karmický rok při těch vašich narozeninách, tak většinou už měsíc, dva, už člověk cítí takový ty zvláštní vibrace. Je mi jasný, že vy rybičky jste mohli mít teď trošku ten leden takovej mimozní, když to takhle řeknu, protože jste hodně vnímavé bytosti, akorát, že u některých rybiček je stále problém. Je fakt, že teď jsem měla štěstí, že s rybičkama, s kterýma jsem se potkala, tak mě velice mile překvapily. Jo, o tom, jak žijou, jakou mají kuráž, co se v nich probouzí. Sice jako pořád je to ještě jako táhne, že jako, ale já bych se nad tím měla zamyslet a já nevím, a jsou pořád takový jako obětaví, takový ty, že pořád nám potřebují utírat ten zadeček, protože si myslí, že my to ostatní nezvládneme a potřebují ještě přemýšlet nad tím a pak vám ještě ráno jsou schopní zavolat. A víš, včera, jak jsi mi říkala, jo, že oni prostě ještě řeší ty naše problémy a ještě se tím zatěžují při svém vlastním odpočinku. Takže to je špatně, rybičky. Já vím, že jste prostě starostliví, že to takhle máte, ale zbytečně si ubíráte o svoji energii a ztrácíte vaše světlo, vaši zář. Naučte se, já bych řekla, že je pro ryby. Je důležitý naučit se říct o to, co jim náleží, protože rybička, když teda to není úplně takový ten uplakánek a uplakanka, protože rybičky mají hrozně sebedestruktivní, bych to řekla, takový ty nálady a litují se a všechno je špatně a tak všichni jako... Jo, takže, ale to jsou právě takový ty špatný rybky, to jsou takový ty rybičky, které jako prostě jako se strašně litujou, takový ty masochisti. Ale pak jsou ty rybičky, které baví ten život, ale pořád tam mají tu vlastnost toho spasitele. A tady těm rybičkám vždycky je potřeba říct jako, takhle ne, takhle to teda nebude. Koukej se zaměřit sama na sebe, řekni si o to, co ti náleží. Takže ufňukané rybky, tak jako každé znamení, má nějaké mínus, má tam takové to nějaké, za co se vy ryby stydíte, nebo vodnáři, nebo i milvy, že jo, takže prostě vždycky tam máme takový ty, jaký toto není lev, jako fuj, stydím se za tebe. Takže i tohle máte vy rybičky. Ale většina rybiček, s kterýma jsem se tady setkala, tak mám velikou radost za to, jak žijete, jaký jste, dokážete lidem pomáhat, ale musíte i vždycky, jakmile pomůžu, tak hned musím pomoct sobě, hned si udělat nějakou radost nebo si říct za to, co dělám, nějakou tu odměnu nebo výměnu práce, výměnu energie. Takže z toho mám velikou radost. Rybičky, jdeme na vás. Rybky, rybky, tak, ha, pětka holí, spor, takže ve vás vyloženě něco vře jak papiňák. Připravte se na to, že v únoru dojde k výbuchu nějakých emocí, ať už prostě bouchnete vy, nebo vyloženě se na vás něco sesype, protože buď to bude výbuch, protože ta karta pětka holí je ten spor vnitřní nebo vnější. Takže pětka holí může být exploze toho, že vy nejenom řeknete a dost, už mě tady všichni séřete, prostě bude to jinak, a nebo už někdo nebude zvládat vás obcházet a pustí se do vás. Připravte se na to, protože víte, ono to s vámi není jednoduchý. Vy jste prostě taky kliděsové a tak dále a pak najednou někdo vám řekne, no ale proč si mi to neřekla, jo? Aby, no já jsem se bála, nebo abych něco nespůsobila. To je přesně takový ten jeden z vašich problémů. Takže počítejte s tím, že bouchne papiňák, že se vyčistí vzduch, je to potřeba. Je to nevyhnutelný u vás vyloženě. Hlavně proto, že vám začínají vlastně od toho 19. ty vstupy do nových karmických let. Tak. Tohle potěšení měli i vlastně vodnáři, šestka poháru je kartička vzpomínek, rozkoše, setkání s lidmi, které jste dlouho neviděli. Tahle ta karta přináší potěšení, že vám někdo bude chvíli dělat průvodce, nebo vám ukáže směr, ukáže vám cestu, nebo se vám někdo vrátí z minulosti, ale ne proto, aby vám ublížil, nebo možná právě proto, abyste řekli, jo, tady se ve mně něco pralo a já jsem si nechala utíct nějakou šanci, nějakou práci, nabídku, cestu, dovolenou. Takže tahle ta karta vám přináší potěšení v té fyzické i duchovní úrovni.
Tak, jdeme dál. Aha, karta rytíř poháru, to je přesně to, co jsem říkala. Rybičky, přestaňte oplácávat ty ostatní a utěšovat, začněte utěšovat a těšit sebe. Rytíř poháru je symbolem pohody, takového toho luxusu, požitkářství, péče o sebe. Takže v tom duchu, když něco uděláte pro druhé, tak hned ale si z toho vytěžte pro sebe. Ty energie musí být vyvážený. Nelze, protože to je moje poslání pomáhat ostatním. Predlač. Vždycky, když něco pro někoho udělám, tak si musím, neříkám, že od nich něco chci, ale já si pro sebe něco udělám, vezmu si nějaký volno, nebo si půjdu číst, nebo si koupím nějakou knížku, nebo něco dobrýho. Prostě vždycky za každých okolností vyvážit ty energie. Jakmile se někde víc vydává, tak co začne? Logicky, když začnete víc dávat, starat se a teď budete přesně naříkat, ale já jim obětovala všechno a já jim dávám všechno, bo všechny se starám a v té práci a teď tam moje kolegyně nedělá nic a vařejí kafíčka a tak dále. Takže to je přesně ono, že si koledujete o to, že budete mít problémy v práci, zdravotní komplikace a budou se vám dít další a další bobky nebo vám je bude někdo házet na cestu. Takže tahle karta je vyvážení energie, odměňte se, jděte si něco hezkého koupit nebo pro sebe něco udělejte, to je jedno co. Tak ve spod balíčku máte krále mincí. Král mincí je symbolem stát pevně nohama na zemi, ukotvit se, spočítat si, jak jsem na tom, co jsem kde někde prostě investovala nebo pořídila, kolik mi zbývá, prostě udělat si takovou tu analýzu. Král mincí je symbolem rozumu, hojnosti a péče o sebe. To samý ukazuje třeba i královna mincí, takže pečujte o sebe. Užívejte si i té fyzické stránky. Karta smrt vám bezbolestně ukončí něco, co ve vašem životě nefunguje. Karta smrt je vyloženě ne smrt fyzická, ale to už zase lidi v mém okolí znají. Tahle karta smrt neukazuje smrt fyzickou, ale vždycky smrt našeho já. Pohřbení minulosti, pohřbení něčeho, co nefunguje. Ideálně při této kartě i vesmír trošku napomáhá něžně od vás někoho dostat. Takže když se s vámi pak přestane nějaká majda bavit, tak prostě to tak má být, takže poděkujte tomu nahoře, že vás jí zbavil, protože stejně jste s ní už nechtěla řešit nějaký pomluvy a stesky a fňuky a tak dále. Takže karta smrt je ukončení vašeho starého života, pohřbení vašeho starého já, pohřbení minulosti, aby vy jste s čistým štítem mohli začít jinak přemýšlet, jinak fungovat, jinak pracovat. A máme tady i kartu ďábel, ta už se nám ukázala u vodnářů taky, takže zase informuje o tom, abyste nevyjížděli z domu naštvaní, nervózní, protože zbytečně můžete někomu ublížit, něco způsobit, něco říct, ať už fyzicky nebo mentálně. Karta ďábel ukazuje na to, abyste si hlídali různý kabelky, tašky, zamykání auta, dveří a tak dále, protože prostě čertíkovi se líbí, když pak jako lidi zmatkujou a děje se něco špatného a lidi se hádají a to přece nedopustíte. Tuhle kartu já osobně mám ráda, protože ďábel vždycky, když vyleze, tak si řeknu, tak pojď, protože on nás i dokopává k tomu, aby jsme se naučili, nechci říct kontrolovat, ale aby jsme se naučili vzdorovat tomu špatnému. Protože někdo řekne, ty máš pořád dobrou náladu. Říkám, a proč bych ji neměla? Já mám svý, já si zanadávám, já jsem zprostá dlaždič, já rozbím talíře, ale vyvažuju tu svoji energii. Takže karta ďábel vždycky, když se ukáže, tak řeknu, aha, tak zase možná někde přeháním. Ono už ani nechci, že by tam byl boj třeba s nějakým egem, ale člověk přesně může zase inklinovat k nějakým stezkům a přesně ten ďábel má radost toho smutku a lítosti a depresím a pláči a pomluvám a že něco někde ztratíte a že někde nabouráte, protože nebudete dávat pozor, protože budete myslet na to, jak vám Karel něco řekl a tamhle majda v práci vás pomluvila. Jo, takže využijte tady toho čertíka, protože jako ne, mě frére nedostaneš. Tak, jdeme se podívat na to, co vám vzkazují andělské karty, nebo respektive vzkazy bohyní, bohů a andělů. Tak jsem zvědavá, co se vám tam ukáže, milé rybičky. Tak, teď jste to ale viděli, že to míchám. Tahle karta přesně vyšla vodnářům. Takže všechno, co děláte, dělejte s potěšením. Přestaňte truchlit nad něčím, že se něco nepovedlo. Holce to nepovedlo, tak to zkusím na podruhý, na potřetí, to vůbec nevadí. Pokud se vám vlastně ukážou nebo ukázaly i tyhle ty karty, tak jednoznačně zase, když někdo ve vašem životě nemá být, přestane se s vámi někdo bavit, přestane vám něco dlouhodobě vycházet, tak to opusťte, pohřběte to. Teď je totiž čas se věnovat tomu, že život je pomíjivý, čas je tady jen omezený nebo vymezený. A
vy se máte potěšit, máte si dělat potěšení. Takže sami vidíte, nemám to tady připravený, těch karet je tam strašně moc, ale očividně prostě vodnářům i vám a vůbec prostě vesmír chce vůbec asi lidstvu ukázat, že život je krásný, že život stojí za to žít, ať se v něm děje cokoliv, protože je důležitý, jak se k tomu postavíme, ke všemu. Takže pokud se rozhodnete truchlit, dobře vám tak. Pokud se ale rozhodnete truchlit s tím, že jako teď se potřebuji vyčistit, vyplakat, potřebuji si dát pauzu, prostě se toho na mě nahrnulo dost, klobouk dolů, udělejte to. Vemte si volnou, uzamřete se, nebo jestli jste zvyklí třeba s někým mluvit, že někdo, já třeba se ráda zavírám úplně někam sama do sklepa a někdo potřebuje prostě s někým ten smutek nebo ten problém, to, co se stalo, sdílet. Udělejte to, jak chcete. Hlavně se nepřetvařujte a nebojujte s tím. Takže pokud budou mít rybky fakt nějaký průser, tak se z toho dostaňte, vybrečte, vyběhejte, vyboxujte, to je jedno, rozbijte nějaký talíře, ale dostaňte to ven. Jo, ale potom, když už cítíte, tak jako stalo se, jede se dál. A tohle přesně jsou ty karty, které vám říkají, jdi do toho. Tahle karta vám pomůže pohřbít minulost, tahle karta vám ukáže právě, jak se umí bouchnout, vybouchnout, že je dobrý pročistit vzduch a postavte se tady tomu čertíkovi, ať se na vás nemusí v tom pekle rozehřívat ten kotel. Musíme šetřit, jo, všude se šetří. Takže bavte se, tohle je vaše poslání, žít a užívat si to. Papá rybičky.